Tak, pánové a dámy, máme tady nerezový dřez od kluků z Hadexu s tím, že jako máme ho na vyzkoušení, na zkontrolování, jo, prostě nějaké vyjádření k němu. Rozměr je 42 na 37, jo, 42 na 37, hloubka je 153 mm. Dřez je samozřejmě se sklem, točím ho. Jo, to znamená černé sklo, poměrně slušně silná ta pružina, mám jenom jednu ruku, jo, takže za mě slušná pružina. Tenhle ten připojovací otvor na pákovku je 30 mm, odpadní, tento odpadní je vlastně vnitřní je 40 a venkovní je 55, tak je ten výrys. Tady je samozřejmě víčko, já jsem ho vyloupnul, abych to mohl změřit. Je k tomu tady tahle ta instalační guma plus 4 šroubky samozřejmě a tady všechny tyhle ty věcičky. Za mě já osobně myslím, že je lepší ho prostě celoplošně na silikon, jo? Vyřezat díru, kolem dokola silikon, očistit přesahy a hotovo 20. Není potřeba to šroubovat a tady frézovat různé tady tyhle ty výfrézky a tak, jo? Protože kvůli té instalaci tady musíte mít tyhle ty výseky do toho výřezu musí být, aby bylo možné ho zašroubovat a tak dále. Takže tak, součástí toho dřezu je 2metrová taková odpadní hadice, taková pračková, klasická, ale dobrý, já používám tu s tou vlnovkou. Odpadní, tady tenhle má vlastně rozměr 25 mm na hadici a pasuje vlastně přesně do toho, takže je už součástí ta odpadní armatura, což je fajn, protože jinak to stojí třeba u Kanu, to stojí 300-350 korun jak carry. A jo, tady je potom nějaký instalační materiál k tomu dřezu samotnému a tady mašlovačka, jo, a nějaké šroubky a tak dále. Plus tady tyhle ty gumičky do těch rožků, jo. Takže klasický dřez, úplně pohodový. Myslím si, že slušný. A máme ho vlastně na Hadexu pod kódem Vašek 158 Božena. Takže se můžete mrknout a případně ho koupit.